Kovár. Děkuji. Do
Prosím hráčku suchou do kanceláře, děkuji. Úpravy na dvore číslo 4 nastoupí hráčky Válková a Válková hra úpravy na 4.
prosím hráčku Líbalovou do kance. Líbalová, děkuji.
bude číslo jedna, nastoupí hráč Heiderová. Heiderová suchá, jedničku po úpravě.
Benáčková. Děkuji. Informace pro klubovně probíhá losování z hry. Klubovně probíhá losování z hry.
Právě nad bodec číslo hráčky Cinková, Slaměníková, Cinková na dvojku.